Tak nevím, ale držím palce na to. Aha, držím palce. Jak to je? Máš palec a ty ho držíš. Wow, ale je to jako hodně štěstí. Přesně, hodně štěstí, jako... držím ti palce. Mhm. A to je hezký. A vy opravdu říkáte to cool, fakt cool. Mhm, cool, je to cool. Cool. A jak mám to psát? Cool je cool, normálně cool. Cool, jako stejně. Stejně, no, je to stejně. Wow, ok. 5 dní a 4 dny. Pět dní, čtyři dny. Aha, 4 dny, 5 dní. Wow, to je skoro nic neslyším jako rozdíl mezi nimi. Pět dní, je to mnějaký, jo, 5 dní. Přesně, dní, ale dny. Dní, dny. Aha. Nemám baterku, musím zastrčit kabel. Moment. Zastrčit kabel, to je hezký, že se naučil zastrčit kabel. A myslíš, to je zasunout nebo zastrčit, že ano? Já totiž neřeknu, musím zastrčit kabel, já řeknu, musím dát kabel do elektriky nebo do zásuvky. Do zásuvky, jo jo. Nebo zástrčky. Zástrčky, taky. Zastrčit do zástrčky. Je to... Čeština od Brny. Ne, to je způsobná čeština, zastrčit. Brněnská čeština je úplně jiná. Brněnská čeština. To je hantec. Hantec. To znáš, to jsme říkali. Tady existuje jako šalina. Mhm, regionální nářečí. Mhm, přesně z Brna. Aha. Jo, třeba, to bys vůbec nerozuměl, sosna rumpluje. Máš pravdu, nerozumím tomu. Slunce svítí. Ok. A slyšel jsem o tom jako rožný versus rozsvít. Ale to je moravský. To je moravský, ok. A od té doby. Od té doby, aha, co jsem to aktualizoval. Jo, jo. A jak se máš? Mám se moc dobře, a ti? Já taky, mám se super, jsem, jak vidíš, poznáváš byt, jsem doma. Jo, poznávám, jako, je to dárek od svatby, že ano? Přesně tak, dárek ke svatbě. Ke svatbě. Aha. Ke svatbě. Jo, moc se nám to líbilo, jako je to tiskný z prsty, nevím. Aha, je to otisk prstu. Otisk prstu. Aha, otisk prstu. No to je hezký. Tak v pořádku. No, v pořádku. Super. A co ty? Co děláš? Hodně pracuješ? Pracuju na knihu, abys jako pravdu, tak už mám dodělano 6 kapitol knihy. Tak to je super. Každý den sedním si venku, tady venku a píšu, nemůžu nic neudělat předtím, než dodělám jednu kapitolu. Tak, že předtím, než doděláš jednu kapitolu, že neděláš nic jiného. Nic, tak nenechám se vyrušit na internetu, tak je to... Pro mě to potřebuju, protože lehce se nechám vyrušit, jo. Vyrušit, aha. A jak to děláš? Vypnul jsi třeba notifikace, že ti nezvoní mobil, nebo jakým způsobem to děláš, aby ses nenechal vyrušit? Jo, vypnu notifikaci na mobilu, vypnu internet, vypnu všechno a píšu. Mě jenom napadlo, vyslovil si tyhle dvě slova a řekl si aplikace nepotřebuju. Tak zkus dát důraz na první slabiku. Jo, aplikace nepotřebuju. Aha, aplikace nepotřebuju. Aplikace nepotřebuju. Aha, super. Jsi řekl aplikace nepotřebuju, trošku.
Jo, to je... Díky, Eliško. Všiml jsem si toho, že dnes, že když flashcard jsem studoval, jako zrovna jsem studoval, že vyslovoval jsem, že jsem vyslovoval, jako zajímalo by mě, jako zajímalo by mě něco takového spíš. Slyšel jsem taky o tom a chcu místo chci, chcu něco. To Jo, je nebo su z Brna. Su. nebo místo jsou. Ne, místo sem z Brna, tak su z Brna. Oh, okay. Ještě mě napadla jedna věc, že často říkáš Co to je? věty, které končíš slovem nebo předložkou a zájmenem na to. Musím se soustředit na to. Ale to jsou ty malý slovíčka, které musíš dát dopředu na druhou pozici. Takže řekneš a musím se na to soustředit. Okay. Musím se na to soustředit. A všimla jsem si, že to říkáš často, jenom s tou předložkou na. Nevím proč, ale často končíš svoje věty na to. A nevím, ale existuje hodně způsobů na to, jak existuje na to hodně způsobů? A nebo Aha. prostě existuje hodně způsobů. Tady nepotřebuješ tu předložku. Ok, je Existuje to. hodně způsobů.